klidné obci Opatovice 1, nedaleko Kutné Hory, nabízíme dům, který může sloužit jak pohodovému víkendovému odpočinku, tak i trvalému bydlení. Prohlídku začínáme v kuchyni s jídelním stolem. Prostor je útulný, dobře prosvětlený a funkčně propojený s ostatními částmi domu. Na kuchyni navazuje ložnice s přímým vstupem na zahradu. Dveře vedoucí ven zajišťují nejen dostatek světla, ale i pohodlné propojení s přírodou, které oceníte hlavně v teplejších měsících. Dále procházíme do místnosti, ze které si každý může udělat přesně to, co mu bude nejvíce vyhovovat. Následuje koupelna, která je jednoduše řešená, vybavená vanou a toaletou, je plně funkční a připravená k okamžitému užívání. Jedna z větších místností domu nabízí všestranné využití, jako druhá ložnice, pokoj pro hosty nebo rodinný obývací prostor. Na zahradě se nachází kryté posezení ve stínu, ideální pro klidný letní odpočinek. Zázemí nemovitosti doplňuje dílna, sklep a další technické prostory. Parkovat lze pod přístřeškem, který zároveň může sloužit jako letní terasa. Součástí zahrady je také vlastní utírna pro milovníky tradičního venkovského stylu. Na pozemku se dále nachází velká stodola, dostatečně prostorná na parkování traktorů nebo větších strojů. A za stodolou navazuje ovocný sad se vzrostlými stromy. Zavolejte a domluvte si prohlídku.